takže já vás dneska zase vítám na kanále Zvířata versus lidé. Slíbila jsem vám samozřejmě ty vlogy, takže dneska začneme s vlogama o zvířátkách u nás v práci a jako první jsem si tady vybrala kosmany. Už jsem si teda trošku tam předpřipravila. Dáváme jim vlastně dvakrát do týdne jim dáváme takzvanou arabskou gumu, která se natírá na větve stromů. Takhle nějak by asi měla vypadat i ubikace. My tady máme tři, přestože bude nám do toho houkat naše Amálka. Přestože se mají prodávat ve dvojicích, takže vždycky si dělám legraci, když se mě zákazníci zeptají, že tady by si chtěli koupit dvě a my tady máme tři, že tady zbyde jedna. My jsem říkala, no přece jí tady nenechají, že jo, tu jednu, takže si koupí tři. Ne, samozřejmě by z centrály přivezli jiný, no. Takže takhle vlastně se to tam prostě natře. Oni to pak olizujou. Hodně lidí se na tyhle opičky ptá, je to samozřejmě svým způsobem hezký, ale asi všichni víte, nemají svěrače, takže to všude kadí, všude to čůrá. Musí se o to opravdu dbát, musí mít určitou vlhkost, musí mít určitý počet krmení. To krmení taky není jakoby úplně, aby to bylo jedno z nejlevnějších, protože mají pestrý, hodně ovoce, různé doplňky a každý to nedává a i hmyz, jo. Což doufám, že se mi teď moc nevylekala. Tak je možná takhle na zimostí druhé strany. Koukají, už vědí, že něco dostanou, protože jsou zvyklí. Pokud vám sarenči neuteče, jako teď to mě. Ale naštěstí se ho nebojím. Tak, naše jsou naučený. Teď se o něj budou prát, do toho jedno. Silnější vyhrává. Takže takhle krásně baštějí i hmyz. Jenom mi vadí, že si nejde tamhle za poslední. Jinak se jim dává kaše, může to být ovesná kaše, může to být nemléčná rýžová, dává se jim rozmanitý počet ovoce, jako druhů ovoce, počet druhů ovoce, aby tu stravu měli opravdu pestrou. Jo. Samozřejmě každý ráno se jim to tady vlhčí rozprašovačem, aby měli tu určitou vlhkost. Měli by tam mít určitou teplotu, takže není to úplně jednoduchý si takovýhle opičky pořídit.
náma dneska moc nekomunikuje, takže jim to tam necháme takhle. Když my uděláme ještě záběr, jestli bude vidět ta baštící. Je vidět, že jí to chutná, nebo možná jemu. Všichni víte, že jsme tady nedávno měli i problém s jednou opičkou. Není to žádná sranda, každý veterinář neošetří, takže jsme sami měli docela s tím potíže, než vůbec jsme se k veterináři dostali, ale dopadlo to dobře. Dneska už nepoznáme ani my, která to pořádně byla, vytrhli jí zub, takže i takovýhle malý zvířátko může mít bohužel celkem dost velký problémy. Já myslím, že to zase stačí a zase u dalšího vlogu dáme jiný zvířátko, příště dáme Agamu, tak třeba Agamu. Takže ahoj.